Dobrý den. V dnešním magazínu Z veselí nad Moravou se budeme věnovat především zdejšímu fašanku. Trval celou sobotu od dopoledních hodin až do noci a kromě průvodu masek byla jeho součástí i celá řada dalších aktivit. Oslavy fašanku začaly ve Veselí nad Moravou už dopoledne, kdy je zahájil trh se zabíjačkovými specialitami a tradičními výrobky. Pro prodejce i nakupující potom hrála dechová hudba šohaje. Kolem 2 hodiny odpolední se tu začaly scházet krojovaní a maskovaní účastníci průvodu. Masky byly opravdu pestré, od tradičních až po soudobé. Nepřehlédnutelní byly třeba Ferda Mravenec s Beruškou. Já se nebudu ptát Ferdy, jestli je Beruška stejně krásná jako ta pohádková, to je vidět. Ale zeptám se Berušky, teda jestli Ferda je stejně šikovný. Myslím si, že ano. Možná ještě šikovnější. A kdo dělal kostýmy? Kostýmy dělala Ferdova maminka. Takže maminka je nejšikovnější. Ano, maminka je nejšikovnější, to je pravda. Ale myslím si, že Ferda nějaké hřivny zdědil po mamince. Zahambit se nedali ani muzikanti. Členové dechové hudby Konůbci, která šla letos v čele průvodu, perfektně ovládali své nástroje, i když museli hrát přes masky. Jak se v té koňské masce hraje, jak je v tom vidět? No, trošku hůř, vidím akorát pusou nozdrama, tak se tak snažím občas nahlédat na noty, ale spíš si to musím pamatovat. Kvůli dopolednímu programu vyrazil letos průvod opačným směrem než v minulých letech, z Bartolomějského náměstí k Panskému dvoru. My jsme chtěli ten fašank jakoby trochu rozšířit ten program, aby opravdu se to protáhlo až do odpoledních večerních hodin, takže v návaznosti potom na fašankovou zábavu a koštu kořelega místních pochutin, tak jsme to celé víceméně rozšířili ještě o ten odpolední program i spolu s tím průvodem. Kráčela trojice vysokých mužů s dlouhými cylindry, členové skupiny Long Vehicle Circus. Na chůdách zvládli nejen dlouhý pochod, ale i vídeňský valčík a část baletu Labutí jezero. Nejradši v tom chodím po ledu a po sněhu, spadl jsem už mockrát a ještě dneska mockrát spadnu a sem dejme tomu tak metr nad zemí. U Panského dvoru mohli maskovaní účastníci průvodu využít možností bruslení zdarma nebo sledovat program, který zajistili veselské soubory. Fašankové pásmo si připravili děti z mateřské školy, vystoupila Štěpnička, Radošov a mužský sbor. Mezitím se stánky zaplnily místními specialitami a kořálkami. Vzorky na koštu kořálek mohli hodnotit sami návštěvníci. Je to spíš taková opravdu ochutnávka z toho regionu kolem Veselí a nakonec jich sešlo 70. Celodenní program ukončila fašanková zábava, při které hrála lidem mladá cymbálová muzika Fraj. Během fašanku bylo letos počasí opravdu zimní. Ještě větší zima ale byla maskán v průvodu, když dorazil k Moravnímu jezu. Tam se skupina otužilců vydala do studené vody. Šestice odvážných mužů se letos účastnila fašankového otužileckého plavání ve Veselí nad Moravou. To už je asi 10 let jednou z pravidelných akcí fašankového odpoledne. Otužilce pravidelně sledují stovky lidí, kteří se účastní průvodu. František Holek, který je otcem tohoto setkání, se ale v řece Moravě otužuje už 32 let. Jaký to má na vás po těch 30 letech vliv? Výborný, žiju. Žiju, zdravý, dobré, výborné. Dneska co tomu říkáte těm podmínkám? 1 stupeň voda, takže dobré, zimní. No. František Holek už má několik následovníků. K otužování přivedl většinu těch, kteří se letos ponořili do studené vody s ním. Otužilci jsou většinou statní muži středního věku, takže Jakub Škopík si mezi nimi mohl připadat jako Benjamínek. Na této aktivitě si pochvaluje mimo jiné její regenerační účinek po závodech v cross triatlonu, což je sport, kterému se věnuje. Vypadáte jako, že se otužujete poprvé. Tento rok jsem začal, ano, správně, asi někdy v září a věnuji se tomu půl roku, dá se říct, no, aktivně. A kam chodíte? V Brně chodíme s takovou vysokoškolskou skupinou do Svratky a jinak tady ve Veselí, na Štěrk a do Kádě doma, takže takové jakoby domácí spíš. Dnes to vypadá, že zatím mohla být asi největší zima pro vás, tak jaké to je? No, jako zima, ono mi nějak 1 stupeň už to jít nemůže, že jo, takže... Prostě toto je jakoby největší extrém a já myslím, že to je v pohodě, užívám si to. Letos byla voda nejen hodně studená, ale i prudká. Otužilci si tak mohli připadat jako při plavání v bazénu s protiproudem. Přesto se někteří z nich odvážili až k prudkým vírům přímo pod Moravním jezem. V
V sobotu se ve městě odehrál i pátý ročník přehlídky country tanců s country bálem. Tradičně ji pořádá zdejší skupina Country Přátelé a k vidění bylo vystoupení několika souborů z jižní i východní Moravy. K fašanku může patřit i country. Ukázal to večer v Domě kultury ve Veselí nad Moravou, kde skupina Country Přátelé zorganizovala svůj tradiční bál. Přehlídka country tanců se dosud konala na Mikuláše, tentokrát ale byla o více než dva měsíce později. Přesunuli jsme ho, protože kulturní dům byl v rekonstrukci a my jsme měli smluvený termín 2. prosince. Bohužel v té době to ještě nebylo dokončené. Jinak teda kulturák je nádherný, krásný, takže rádi jsme ustoupili a přesunuli jsme to na jediný volný termín, který v tomto období byl, protože je plesová sezóna, takže bohužel to vyšlo na ten fašán. Country se ve Veselí nad Moravou zabydluje. Ukázali to nejmenší účinkující děti z mateřské školy, které zahajovaly program. Na jižní Moravě jarní prázdniny a tak se některé skupiny, které do Veselí pravidelně jezdí, letos nezúčastnily. I tak se ve Veselí představili čtyři hostující skupiny Ranč z Lednice, Rebels z Charvatské Nové Vsi, Tady a teď z Vlčnova a samozřejmě i pořadatelé Country Přátelé. My jako ta naše skupina jsme jedna z mála, která je jako vypárovaná, takže jednak je stejný počet pánů a dam, že výhoda je v tom, teda, že tančíme hlavně ty kruhové tance, kde a párové tance, kde teda ty páry jsou zapotřebí. Domácí soubor posílila i dvojice zkušených tanečníků. Starosta Miloš Kozumplík s manželkou. Jako tanečník jsem začínal hned po taneční na gymnáziu. Bylo to v souboru spíš společenských tanců, ze kterého jsem emigroval potom na folklor. A mezi zakládajícími členy Radošova jsem dělal dlouho folklor. Samozřejmě ta záliba mě zůstala, takže po plesech, po tanečních zábavách i s mojí manželkou vždycky jsme rádi chodili. No a teďka už můžu říct na stáří, jsme se chytili tady tohoto country tance, je to taky zajímavé a docela nás to baví a je to spoustu srandy. Tanečníci country se letos ve Veselí sjedou ještě jednou. Chtějí zachovat mikulářský termín své přehlídky, takže její šestý ročník se uskuteční 8. prosince. Z Veselí nad Moravou to byla už poslední zpráva. Přeji vám hezký zbytek dne a někdy příště. Zase na viděnou.